Takže já vás vítám u téhle hry se jménem nějaký Kenio Escape the Storms 6. Ještě jsem to nikdy nehrál, takže budu zkusit. Co to je? Díky. Dále gifty. Nebo něco. Co tu máme? Nic jsem našel. Další věc. Co to je? To asi něco. 1, 2, 3, 4. Co je tohle? Červená. Hele. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9. Červená 1. Žlutá 5. Modrá 6. Zelená 8. Jak to bylo? Červená 1, žlutá 5, a modrá 6 a zelená 8. Zelená 8. Červená 1. Žlutá 5 a tohle bylo 6. Ano. Musím najít víc těch celkem. Co? To je další. Musím mít nějakou páku. Co můžu dělat? Ano? Wow. Co můžu dělat? Jenom. Ne. Je tu něco ještě? S tím něco. Co mi chybí? Jo. Já vím, co mi chybí, ale nevím, kde to je. Tudy ty sochy, šroubovat. No, to bude chvilku trvat, takže když to najdu, tak se vám ozvu. Už jsem to našel. Jsem to musel spojit nějak. Už to mám tam šroubovat a jsem nemohl vzít jenom. No, teď to šroubujeme, no. Takže co s tím? Teď. Chtěl šroubovat, ne? Mám šroubovat. Musím používat tu, ne? Ach jo. Funguj. Já vím, že mám použít tu, ale nefunguje to. Co s ním mám dělat ještě? Mám šroubovák, mám. Aha. Mám suchu. Mám všechny 3, no, teďka. Tu. Tak. Co to
teď mám, co jsem dostal. Já musím dát dost nepovolit. Ten jeden chybí. Co s ním? Zalez nahoru. Už to zase potrvá. Prostě potřebuji správně pořadí. Počkej. Největší menší. Můžu vidět, kdo je nejmenší. Bych dal tu. Tu, ne? Budeš tu, budeš na tu. Budeš tu. Budeš tu. Budeš tu. Ty jsi jak? Ty jsi... Tak to má být, ne? Hej. Tak až to budu mít, tak se vám zase ozvu. Povedlo se to. Jdem dál. Světlo. Karta. A dáme do dveří, ne? Ano. Co máme tu? Ježiš, reklamy. Vidím. Temu na kvůli. Tohle je to lepší, než to musím stát. Na televizi, že to můžu. No je to jedna, je to reklama. Žádné reklamy nejsou dobré. Pro mě aspoň. Takže už jsme v dalších vařích, no. Tak už se necháme zase na jindy. Doufám, že se vám video líbilo, zanechte like, odběr a u dalšího videa čus.